Ahoj všichni, máme tady další True Crime video. Já jsem vás nechávala na Instagramu hlasovat a vy jste si odhlasovali tohle téma. Takže dneska se podíváme na místo plný porušování lidských práv, který se na první pohled zdálo jako komunita, i když trošku zvláštních, ale vlastně neškodných lidí. Realita byla ale mnohonásobně horší a vláda o tady tom všem věděla a ty hrůzy kryla pro svůj vlastní prospěch. Dneska se budeme bavit o kolonii Dignidad. Ještě než ale samotný video začne, tak včera vyšla zimní Justina Swear kolekce. Je to poslední drop tohohle roku a Vánoce se blíží, víte jak. Takže jsem si říkala, že to tady tak jako nadhodím. Pokud byste třeba něco chtěli, tak dole v popisku je odkaz přímo na můj e-shop. A pokud se vám video bude líbit, tak budu moc ráda za like a odběr a vrhneme se na to. Kolonie Dignidad se nachází ve střední Chile, v takový odlehlý oblasti v regionu Maule, asi 35 km od města Parral. Celý název zní Dobročinná a vzdělávací společnost Dignidad a Dignidad znamená důstojnost, což nemohlo být vzdálenější od toho, co se tam ve skutečnosti dělo. V době svého největšího rozmachu v kolonii žilo kolem 300 německých a chilských obyvatel a kolonie se rozkládala na 137 km čtverečních. Za kolonii Dignidad stojí muž jménem Paul Schaeffer. Takže si musíme nejdřív říct něco o něm, abychom dokázali líp pochopit, co vytvořil. Paul se narodil 4. prosince 1921 ve městě Troisdorf, kousek od Bonu. Vyrůstal v luteránské rodině, která měla hluboko do kapsy a jako student nepatřil k těm nejlepším. Spolužáci ho popisovali jako takovýho nemotorního kluka, taky třeba při nehodě s vidličkou přišel o pravý oko. Když se blížila druhá světová válka, tak začal sympatizovat s Nazismem a nakonec vstoupil i do Jungen. Během války pak sloužil jako nosič raděných v polní nemocnici ve Francii, zatímco ji Německo teda okupovalo. Mimochodem pak tvrdil, že to jeho oko je výsledek válečného zranění, jenže teda jeho spolužáci ze školy říkají něco jiného a podle všeho ta jejich pravda je ta skutečná. Po válce Paul působil jako vedoucí mládeže ve svobodné evangelické církvi. Jenže pokud si myslíte, že tam pracoval, aby třeba pomáhal dětem, tak rozhodně ne, protože se objevily zprávy, že v církvi obtěžuje malý kluky a on odešel. Někde jsem našla, že byl ze své pozice odvolený, v každém případě tam prostě přestal pracovat a nějakou dobu působil jako takovej potulný kazatel. Cestoval po Německu, trestně stíhaný, ale nijak v té době nebyl. Taky během tady těch svých cest objevil učení amerického kazatele Williama Branhama, což teda přinejmenším byla velice kontroverzní křesťanská postava. William třeba tvrdí, že ho navštívil anděl. Spousta lidí věřila, že on je prorokem jejich generace. Tvrdil, že vírou dokáže léčit, jenže teda spousta lidí, který on prohlašoval za uzdravený, zemřela jenom krátce potom. Byl taky obviněný z řady podvodů. On třeba i tvrdil, i další lidi to tvrdili, že na jeho setkáních byly svědky zázraku a ne teda jednoho. Jenže pak se ukázalo, že i tady to byly podvody a William ty zázraky zinscenoval. Potýkal se kvůli tomu i s právními problémy a aby toho nebylo málo, tak byl obviněný z daňových úniků. Byl spojovaný i s tehdejším vůdcem Ku Klux Klanu a byl to William, kdo pomohl spopularizovat třeba Jima Jonesa, což podle mě taky jako říká hodně. A to teda nebyl jediný kult, který z jeho učení nějak vzešel. Jim Jones prostě nebyl jediný vůdce kultu, který se nějak Williamem inspiroval. Lidí jako Paul Schaeffer, který se ho chytli, bylo hnedka několik a ty se pak často objevovali ve zprávách kvůli různě závažným zločinům. Mohla bych tady pokračovat s tím, jak William nesnášel ženy a to jakože vůbec nepřeháním. On nesnášel třeba i moderní dobu, tvrdil, že síla myšlenky vyléčí všechny choroby a další podobně absurdní věci. Jenom prostě chci, aby bylo jasný, jakýho člověka si Paul vzal za vzor. Dokonce se s ním v roce 1955 i osobně setkal a s dalšími lidmi sloužil jako Williamova ochranka na jeho turné po Německu, protože on prostě cestoval po Evropě a tam kázal tady to svoje učení. Později se taky Paul s Williamem stali přátelé.
on teda Paul byl Williamem prakticky fascinovaný, nejen teda kvůli tomu uzdravování, ale to, co William kázal, bylo dokonalý k vymývání mozku a Paul byl velmi dobrý řečník. On dokázal být poutavej, přesvědčivej, věděl, jak s těma lidma jednat, aby udělali to, co on chce, a ještě si mysleli, že to vlastně chtěli oni sami. Paul už měl sám v tu dobu skupinu následovatelů a postupně do ní začal implementovat to Williamovo učení a trval na tom, že oni jsou Williamovi jediný věrný. Paul společně se svýma následovníkama v roce 1953 založil dětský domov a sirotčinec. Jeho následovníci byli teda převážně vdovy, který o manžela přišli ve válce, plus teda tam sebou většinou měli děti. Dál taky mezi jeho následovníkama byli hodně uprchlíci z východního Pruska, který okupoval Sovětský svaz. Co tím chci říct je, že to z většiny byli nešťastní lidi, kteří se z té války těžko zpamatovávali a v Paulovi prostě hledali útěchu. Ten v roce 1959 založil Private Social Mission, údajně charitativní organizaci. Těžko ale říct, jak moc se skutečně věnoval charitě a jak moc peněz si z ní bral. Navíc v tom samém roce byl obviněný úřady v Německu ze zneužití dvou chlapců a byl na něj vydaný zatykač. On tak i s několika svýma následovníkama uprchnul do západního Německa a tam se dostal do kontaktu s chilským velvyslancem, který ho pozval do Chile. Není totiž žádný tajemství, že po válce spousta, většinou a musíme uznat, že Paul s tady tím režimem velmi sympatizoval, prchala do Jižní Ameriky. Takže Paul v Chile koupil ranč, který s 10 svýma následovníkama začal připravovat pro další lidi, protože od chilské vlády dostal povolení k založení benefiční organizace. V roce 1963 přijela první vlna 230 lidí a do roku 1973 emigrovalo dalších 15 rodin. Jenže z benefiční organizace bylo poměrně rychle spíš kultovní uspořádání. Paul odděloval muže od žen a děti úplně zvlášť, ty držel ve speciálním dětském domě, protože tvrdil, že problémem ve vzdělávání nejsou děti, ale rodiče, protože rodiče jsou zodpovědní za hříchy svých dětí. A tak, aby děti mohly vyrůstat v dobrý dospělí, tak musí být vychovávaný odděleně. Přízeň chilského lidu si získal tím, když nechal vybudovat nemocnici, kde teda léčil i děti, které nebyly součástí kolonie. A musím uznat, že je léčil úspěšně, jo, nejenom těma svýma myšlenkama. A to teda přineslo Paulovi slávu v tom regionu. Navenek se kolonie prezentovala jako příklad komunální práce, německé pracovitosti a pečlivosti a čistoty. Kolonie měla vlastní zemědělství a své produkty prodávali lidem mimo komunitu, měli tady taky nemocnici, věnovali se charitě, měli vlastní tiskovou agenturu, která třeba natáčela a publikovala takový spoty, který ukazovali, jak prostě šťastný ty obyvatele jsou, ukazovali na různých oslavách nebo jiných komunitních akcích, ukazovali takový ty jejich rutiny, kde teda muži se věnovali těm různým zemědělským pracem, ženy třeba sloukaly máslo, vyšívaly nebo dělali nějaký jiný domácí práce a diplomati na německém velvyslanectví jejich komunitu chválili jako vzorovou kolonii. Jenže teda ve skutečnosti bylo všechno jinak. Kolonie byla obehnaná vysokýma zdma, osnatým drátem, byly tam světlomety a strážní věže a za hranicema kolonie byly trhaviny, lesy a pole. Bylo přísně hlídaný, kdo jde dovnitř a kdo jde ven. Pro běžný lidi bylo prakticky nemožný dostat se ven. Paul vynaložil fakt velký úsilí, aby kolonie byla co nejvíc izolovaná a rozhodně se mu to dařilo. Byly zakázaný telefony, televize i kalendáře. Uvnitř vypadala kolonie trošičku staromódně, i když na první pohled vlastně normálně lidi byli oblečený v bavorských selských krojích, zpívali německé lidové písně. Jenže pracovali minimálně 12, ale klidně i víc než 16 hodin denně. Nedostávali mzdu, protože pracovali pro dobro kolonie a pravidelně jim byla podávána sedativa, aby za prvý nekladli odpor a taky snížili nějaký svoje touhy, ať už ty se nebo prostě třeba jenom touhu utíct. Obyvatelé kolonie vyráběli chleba, sýry, koláče a právě třeba jejich koláče se rozvážely prakticky po celý Chile a nikdo vlastně neměl ani tušení, že lidi, kteří je vyrábějí, jsou vlastně otroci. Paul vykresloval kolonie jako německý utopický ráj, kde se čas jakoby zastavil před válkou. Ve skutečnosti to bylo místo plný strachu. Členové kolonie nesměli komunikovat s nikým zvenku, několik obyvatel taky bylo ozbrojených, aby
prej chránili komunitu před útoky zvenčí, jenže asi vás jako nepřekvapí, že na tu kolonii nikdo zvenčí nechtěl útočit. Paul se taky vytipoval obyvatele, který měli nahlásit byť jen sebemenší porušení pravidel, nebo třeba názory proti Paulovi nebo kolonii, a prostě se tam ty lidi udávali navzájem a nemohli jste věřit vůbec nikomu. Paul povzbuzoval členy, aby totiž se mu vyznali jak ze svých hříchů, tak ze hříchů ostatních, a pak ten hříšník byl většinou veřejně nějak jako zostuzený nebo trestaný. Pokud jste třeba kladli nějaký odpor, nesouhlasili jste s něčím, co Paul řekl, tak se vás zbavil. Pokud se nezvládali pracovat, tak se vás zbavil. Paul zakazoval všechny druhy vztahů, od manželských a rodičovských až po ty přátelský. Muže s ženama měli oddělený bydlení a styk rozhodně nebyl pro potěšení, ale povolený byl jenom pro plození dětí. Paul totiž hlásal, že ženy jsou ze své podstaty hříšný a tak je potřeba je oddělit od mužů, aby prostě muže neskazili. Děti bydleli ve vlastním speciálním domě, kde teda s nima bydlel i Paul, kde je taky zneužíval. Některé děti byly mučený a lékařská z kolonie přiznala, že Paul i na děti používal sedativa a třeba elektrošoky. Paul diktoval, kdo s kým může plodit děti, což ale častokrát nefungovalo. A populace v té kolonii stárla, což teda Paul řešil tím, že vlastně unášel děti z německých sirotčinců, který nechával převážet do kolonie. Když se v kolonii narodilo dítě, tak jakmile žena přestala kojit, bylo jí odebraný a vychovávali ho tamní zdravotní sestry. Nejenom, že teda Paul vlastně kradl děti z Německa, on nabízel chilským venkovským rodinám, že těm jejich dětem poskytne bezplatné vzdělání a zdravotní péči, protože v té kolonii byla teda jak ta nemocnice, tak škola. A pro ty rodiny to byla velice výhodná nabídka, protože oni častokrát neměli peníze ani na to, aby svým dětem zajistili byť jen základní zdravotní péči, natož třeba školní docházku, a tak tady to s nadšením uvítali. Jenže teda později bylo odhalený hnedka několik případů nelegálních adopcí. Prostě byli lidi, kteří z nějakých důvodů nemohli mít dítě a adopční proces je dlouhý a oni měli dost peněz na to, aby si to dítě mohli obstarat jinak, a Paul ty děti měl. A jejich opravdoví rodiče neměli dost peněz na to, aby je mohli hledat nebo se o ně nějak soudit. Možná si říkáte, jak je možný, že to Paulovi a jeho spojencům tak dlouho procházelo. Pravda totiž je, že chilská vláda věděla, k čemu tam dochází, a dokonce to podporovala. Protože tam mizeli, řekněme, politicky nepohodlný lidi, totiž už předtím, než Paul přestěhoval svoji organizaci a spojence do Chile, tak požádal chilskou vládu, aby ho osvobodila od placení daní a udělala mu azyl, pokud on jim teda pomůže získat nějaký jako politický informace. Navíc politická situace v Chile rozhodně nebyla stabilní a několik let se tam chystal státní převrat. A vedení kolonie právě mělo vazby na ty, který ten převrat plánovali. Takže i když se už před převratem dostali na povrch zprávy o tom, že v kolonii to není tak růžový, jak se to tváří, tak politici to zametali pod koberec a dělali, že obviněním nevěřej. 11. září 1973 došlo k převratu a k moci se dostal vojenský diktátor Augusto José Ramón Pinochet Ugart, který teda pozemky kolonie využíval k zadržování a mučení politických vězňů, včetně opět elektrošoků nebo třeba útoku psů. Některé oběti, které přežili, tvrdili, že i Paul se toho přímo účastnil. Spekuluje se dokonce, že jeho zapojení do Pinochetových aktivit nebylo doteďka plně odhalený. I tak se později na světlo světa dostane přes 500 spisů o pohřešovaných vězních, který byly vězněny v podzemních chodbách na pozemcích kolonie. Vůbec první, o kom se ví, že z kolonie uprchl, je Wolfgang Müller, někde je uváděný jako Wolfgang Nies. Už v roce 1966 utekl, byl taky vůbec první, kdo odhalil zvěrstva v kolonii. Nějakou dobu se skrýval na německém velvyslanectví v Chile, odkud teda mluvil s tiskem a řekl, co se v kolonii děje. Tvrdil, že byl nucený k otrocký práci, pravidelně ho byli a Paul ho několikrát obtěžoval. Řekl, že součástí kolonie byly i bývalí. Jenže teda Paul přiměl Hartmuta Hoppa, který se později stane Paulovou pravou rukou, aby vystoupil proti Wolfgangovi u soudu, kde ho teda obvinil ze
sexuálního obtěžování. Jenže to nakonec nedopadlo a Wolfgangovi se podařilo uprchnout do Německa, získal tam německý občanství, pracoval pro noviny a brzo se stal aktivistou proti vedení kolonie Dignidad. Dokonce se vypracoval až na prezidenta nadace, která podporovala oběti v Chile. Za oddanost ale Paul dovolil Hartmutovi studovat medicínu. On teda taky potřeboval lékaře do té své nemocnice a když svým lidem nedovolili studovat, tak ti tam prostě jako se lékař jen tak nevyloupne, že jo. Později se taky bude Hartmut, kdo bude předepisovat všechny ty sedativa. Wolfgangovi se hned v roce 1967 podařilo z kolonie osvobodit dalšího člověka, který potvrdil jeho předchozí obvinění a poskytnul ještě další informace. Jenže to už se schylovalo k tomu převratu a vlastně nikdo to neřešil. V roce 1988 pak uprchla třeba dvojice, Georg a Lotte Packmore, a v německém Bonnu svědčili, že německý občani jsou nucený žít v kolonii proti svojí vůli. Dokonce už v roce 1976 Amnesty International zveřejnila zprávu o hrůzách, které se v kolonii dějou, a o tom, jakou roli v tom hraje Pinochet. Německá ambasáda kolonii navštívila, ale uvedla, že podezření jsou bez důkazů, protože teda Paul přichystal prvotřídní Potěmkinovou vesnici, nebo možná spíš Šefnerovou vesnici, a návštěvu tak třeba vítali obyvatelé bavorskýma lidovýma tancema. Jenže teda zprávy o tom, co se v kolonii skutečně děje, prosakovaly na veřejnost dál. A v roce 1988 německý státní prokurátor konečně proti Paulovi a dalším jeho nejbližším spojencům zahájil řízení. O dva roky později Pinochet odstoupil a byl zvolený prezident Patricio Alvin, ale teda i když v zemi byla už demokracie, tak kolonie pořád fungovala. Patricio teda přerušil státní financování Paulovy nemocnice a zrušil její charitativní status, ale vlastně pro lidi v té kolonii se nic nezměnilo. Kolonii pak navštívil německý kancléř, který apeloval na to, že by teda Chile měla kolonii otevřít, ale byly to prostě spíš slova než činy, vlastně se taky nic nestalo. Až když v roce 1996 26 chilských dětí, který v kolonii navštěvovali tu školu a nemocnici, nahlásilo, že tam byly zneužívaný, tak soudce v Santiago konečně vydal na Paula zatykač. To bylo 6 let po konci Pinochetovy diktatury. Některé děti pořád školu a nemocnici v kolonii navštěvovaly, ale ta podpora rodičů z těch okolních chilských vesniček se zmenšovala. A tak v květnu 1997 šefr v kolonii uspořádal takový rozlučkový obřad a prostě zmizel skrz různý ty sklepní chodby pryč. Objevili ho až v březnu 2005, což je skoro 8 let potom, v drahý uzavřený komunitě asi 40 km od Buenos Aires v Argentině. 2 dny vyjednávali chilský a argentinský úřady, než byl teda Paul do Chile vydaný. Tam byl obviněný ze zmizení politického aktivisty Juana Mayna v roce 1976. Bylo tam ale spousta obvinění ze zneužívání nezletilých a podobných věcí a policie v kolonii objevila zakopaný vojenský zbraně z druhé světové války a granáty a kulomety, který kolonie sama vyráběla. 26. května 2006 byl Paul odsouzený k 20 letům vězení za zneužití celkem 25 dětí a všechny tady ty činy se měly stát mezi lety 1993 a 1997. Bylo mu nařízený zaplatit 1,5 milionu dolarů 11 nezletilým, jejichž zástupci teda Paula zažalovali, jenže v tu dobu bylo Paulovi už 83 let, takže byl jasný, že si ani neodsedí třeba víc než polovinu toho trestu, ani nezaplatí odškodný těm obětem a taky se to jako nestalo. Paul zemřel 24. dubna 2010 ve věku 88 let ve vězeňské nemocnici na selhání srdce. Předpokládá se ale, že má na svědomí mnohem víc obětí, jak teda dětí, tak třeba zmizení lidí. V době, kdy už byl v nemocnici, tak byl vyšetřovaný kvůli zmizení matematika Borise Weinsfielera. Navíc všechny ty zneužití, za který byl odsouzený, se udály až od roku 1993 a do kolonie první lidi přišli v roce 1963, takže pořád tam je prostě
30 let, kdy se vůbec jako neví. Společně s Paulem bylo odsouzených dalších 26 členů kolonie. Za dobu Pinochetovy diktatury zmizelo 1100 lidí, z nichž některý byli přivezený právě do kolonie, kde členové kolonie mučili a pak ty lidi prostě zmizeli. Možná byste čekali, že po tomhle všem byla kolonie buď to srovnaná se zemí, nebo skončila opuštěná, ale vlastně vůbec. Už v roce 1991 byl její název změněný na Villa Baviera a dál funguje. Jo, některý lidi se sice odstěhovali pryč, ale některý i po otevření kolonie zůstali žít tam, protože prostě neměli kam jít, nebo ani nechtěli jít jinam. Protože když teda byla v roce 1997 kolonie otevřená, tak spousta lidí vlastně ani nevěděla, jak se žije normální život, protože ho nikdy třeba nezažili. Jeden z bývalých obyvatel kolonie řekl, že když se dostal ven, tak mu bylo 20, ale mentálně byl jako 7letý, protože teda uměl jenom německy, protože v kolonii se mluvilo jenom německy. Neměl vystudovanou žádnou školu a neměl jediný peso a do té doby vlastně ani neznal peníze. Teďka je samozřejmě do kolonie volný vstup a výstup. Někteří členové studují na univerzitě a od roku 2019 slouží Villa Baviera jako turistický letovisko s hotelem, restauracema a vším, co k tomu prostě patří. Samozřejmě to vzbudilo velkou kontroverzi, dokonce proti tomu před vilou spousta bývalých obětí protestoval. Ale i přesto tam tohle letovisko vzniklo a pokud byste třeba někdy měli cestu do Chile a vilu jste navštívili, tak s největší pravděpodobností v hotelu nebo v restauraci vás bude obsluhovat oběť kolonie. Druhá věc je, že rozhodně nebyli odsouzení všichni, kdo by si tu zasloužili. A tak je možný, že viníci žijou dál ve vile s oběťma svých zločinů. Až v březnu 2017 německý spolkový sněm oficiálně uznal odpovědnost Německa a selhání německé zahraniční politiky směrem ke kolonii, protože už teda v roce 1976 utekli první lidi, kteří měli německé občanství a měli být pod ochranou země, ale prostě se nic nedělo a jak Německo, tak Chile nad tím, co se v kolonii Dignidad dělo, přivírali oči ještě spoustu let. Tohle bude už dneska ode mě všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Jestli jo, tak budu moc ráda za like a odběr a uvidíme se zase příště. Ahoj!